Takže ahoj lidi, moc se z dalšího videa. Dneska GTAčko, jsem tu s Normanem. Norman, pozdrav. Čo? Pozdrav. Tam skáčeš. Čau. Taky skočím za tebou. Wow. A máme tu ještě Davida. Ty maniela v sněhu. A si točíš na zemi. Zašlápnu tě. A to problém, takže musíme na to přes Co tam? Pojď ne, tady furt. Počkáme všetci už. Okrem... A já jsem spolumajitel a on je majitel Norman. Takže tu máme Davida, který je hráč. A zase to znám na stopky. Ne! Normane. To moje helikoptéra. Normane, věříš mu. Hele. Odleď, dělej. Odleď. A či nás sadu level 1. Ne. Proč? Protože ty budeš ve videu a zatleskej. Já jsem o videu. Svojom. A já mám víc toho. Protože já srandu, ne? To si s námi letadlo. Ježiši. Čo robíš? Kde jste? Kukuk. Já jsem bugnutý. Čus. A tohle je pozvánka na Normanovo server. Počkej, přistánem. Pozdrav od fans. Pozdravuje vás Norman tím, že mě odpálí. Potopalec. Nakonec světa. Tryskový motor. To veze? Neházej to po mně. Nebo nejsi zabít. Ne. Odpal to. Ano, chcem. 3, 2, 1. A daj mi to preč. To nechce mať. Nechce mať. Tady ten server je zatím v provozu, že jo. Že mafián vydírá $0. Vydírám tě. Hej, Norman, porni se ke mně. Stavte, já vám kradnem. Norman, porni se ke mně. Co to? Norman, Nasadaj. Hej! Dobre. To som nechcel robiť, ale nutíš na to. zabíjaj ho. Nasadni. Dobre, idem. No já teď letím, neportuj se. No a co bych ještě tady řekl? No, majitel to řekne. Ha, ja padák. Majitel. Norman. Řekni něco o serveru. WTF. Norman, řekni něco o serveru. Server je úžasný. Je tu asi 10 adminov. Za 2 dní. Nových. A můžete Veľa být i vy? ľudí. Večer. Můžete Večer být. tam je veľa ľudí. A admin můžete být i vy? Brutalita. Tak kto tu strieľa? Zabij Normana a pomoc. Tu máš ty čúza. Čůza zuze. Mali si na vrtulníkov. Ha, jeden letí, jeden... David, pozdrav do videa. Čo? Pozdrav aspoň, když už stajete. Čau, ja som sa do svojho. Aj do vášho rovno. Mám lepší. No a můžete sem přijít, můžete dostat třeba VIP, až ho zprovozníme. Ale určitě každý dostane VIPčko. Natáču na ten server, takže buďte ticho. Takže tady máte big tunel.
Ja nedám. Tady je big tunel, že jo? Prečo to je tak málo vozidiel? Nevím. Tuším teraz. Ideš Ale ho? počkajte, teraz to vyriešim. Mama, pozrajte sa. Teraz to vyriešime. No co? Ty si sem pracu gumu. A už to není málo vozidiel. Je ich tu veľa. Přestaň spamovat. Tých vozidiel je tu veľa. Vidíte? Buguješ mi GTAčko. Nie, no na koni! Damper. Ja ešte si môj pracu gumu. Nezabudli sme ani na motorky. A dokonca ani na Vortex. Pozrite. Teraz môžeme jazdiť. Lukáš, zaberiem si motorku. Na to som dám na chvíľu. Já chci Sanchez. Spadni mi Sanchezku. Podorí ti. Dej mi Sanchez. Poď. Ja som sa búchol. Kde jsi? A horím. Pomoc. Shake it up. Shake. Jo. A můžete sem kdykoliv přijít, že jo. Můžete od nás třeba dostat nějaký peníze. Prostě od nás můžete dostat pár věcí. Padám ako pázem. A vôbec nie sme divní. Vůbec. Vôbec nie sme divní. To neříkejte hlavně. Bouchne to. Ja si asi kúvam na voľnu. Neportujte se na big tunel, umřete tam. Tam je normálna. No tak ty končíš, ja už 42 minút musím točiť. Haha. No to po. Haló! Spadni dolů, autíčko. Chalani, všetci teraz ticho. Hej. Všetci ticho. Počujete hnačku. Sračku. Může padat Natašima. Hej, vypni to dám na YouTube. Přestaň, nebo to dám na YouTube. No a můžete si to tunit auta, lomeno tune, dáte třeba výjezd, tohleto, nevím, hydrauliku. To bylo divné. Tady prostě máte nějaké ty věci. Ty kokos. Vy jste blbý. Hej, normálného vytipního zhovoru. Koho? Davida. Ja ho nemôžem. Tak já ho vytipnu. Čo? Čo chceš? Normálně, portni se ke mně. No. Ukážem Čo si server. chcel? Portni se ke A mně. čo mám ukázať? Áno, hneď. Go to 0. No ty si majitel, ty říkej. Normálně, ty si majitel, ty říkej. Mami. Ja neviem. Třeba tady máte různý zaměstnání, právník, Áno, policajt. máte policajta a tak hasičov, policajtov, FBI, nemutantov, mafiánov a tak, debiliny. Majiteľov. A tady máte třeba domy nějaký. Si můžete koupit dům, že jo. Zastav pri tom kostole. Zastav. Teraz
Stoj. Môžeme ísť. Co to bylo? Neviem. Na. Stopni! Díky za auto. Není zač. Já si upravím nový. Já si jdu ke svýmu domu. Nemôžem jazdiť. Aha, ona vybuchla. Já jsem doma. Ale nedostáváme na motorke. Ne, to není můj. Ale kde mám dom? Já mám tady někde v té ulici, pojď. Ne, v ulici ne, to sú nejaké bytovky. Nejaké bytovky tu boli, tam som ja. Čakajte, ja to nájdem. Poznám to miesto. Po videu. Čo? Jesi, co tu je? Ne. No na čas. Čo? No? Haló? Sedaj. Čo je? Ale už musíš byť hladný. Ja sa s Poď. tým ešte volám. Ale natáčame Normenko, video dokedy? a hneď skončíme. Ale vážne už skončil, lebo aj lieky musíš zobrať. Už je čas aj na lieky. Norman, ty už musíš. Norman, Čo? ty už musíš. Ne. Ja som mal zapnutý mikrofon. Jo. Tady máte třeba dům. Tady někde koupíte, dáme vám třeba i peníze. Dáme nějaké zbraně. A co bych ještě k tomu řekl? Hľadám to. Asi O, už to je nic. to, dobre. Tu budú tie bytovky, áno, tu sú. Já tady bydlím. Iba nájsť. Bydlím tady. Teraz, čakaj, nájdem môj dom a... Počkaj, tuším som našiel môj dom. Najdem tu dům a půjdem. Ne, nenašiel. To není môj dom. Počkaj. Chvíľku, počkáš. Jo. Dobre, počkaj. Davide, jak to, že jsi neumřel? Počkaj, kedy končíme video? Ještě ne, Já ještě chvilku. hodně koľko minút. Ja Dobre, 40 potom je ešte epický... Dobre, potom mi znova ukáže ešte epický smích. Mám mi to poslať, alebo čo? Ja ti to pošlu. áno, tu je môj dom. No tak se pojďme. Goto. Ja tak kľaknem konci videa. Odomkol som ho. Dobre. Odomkol som ho, do toho. Jo. Takže vejí. Tady vidíte. Wow, to celé 2 miliony. Sebe. Husté, čo? Sú také super bytovky. Wow, to je hezký. Dík. Tady vidíte Normanovo dům. Hele, ty zbažu nejde otevřít. Dole je. Aj tu. No niektoré. Aj tu dole je taká... Tu mám dole takú super kuchyňu. Jo, hlavně nechoď nahoru. Ne, nic se nedělá. Čo tady je? Ty koupíš dům a nevíš, co tam je. Čo tady tu máte? Nic. Nechoď nahoru. Nechoď k těm zavřeným dveřím. No. Ty to chceš... No ne. Teraz to odpál. Já to chci otevřít. No, Připravit, odpál. pozor, pál. Nic? Nič. A teraz ti Pán ukážem Cížový. výhody domu. Poď sem. Teraz ti No. Hej, ukážem ti výhody. Čakaj, dám si sem teleport. No. Ne, tu vonku. Počkaj. Musím vonku si dať teleport. No. A musíš si ísť pre auto. Ne, takže nemusím teleport. Teraz idem pre auto, teraz čup. Aha, Sedaj. pozri sa. Mám tu garáž. Hen, pozri. Mám tu takú super garáž. Vidíš? A To ešte není chod tvoje. sem do domu. To není tvoje. Ešte chod sem. A to je súčasť môjho domu. Takže to mám fakt dobre. A keď pôjdeš sem, tak to je nejaký šatník. Poď sem! Hej, poď sem! Do týchto druhých dverí v kuchyni. No.
A teraz tam hádž do toho. Ne, áno, teraz, pozeraj, teraz ti niečo ukážem. Pozeraj. Mám tie váky. Teraz pôjdem sem a hádž to cez... Hej, poď sem, úplne sa pritlač na zrkadlo. Vidíš, jak to... WTF. Vidíš? A teraz to odpál. Ty si blb. WTF to... Ne, teraz to všetko vyhaď von. Hodil som to von a keď to odpalím, uvidíme, čo sa stane. Niekde to vybuchlo, len neviem kde. Hej, kluci, na dveřích máte přilepené bomby. Co děláš? Čože? Daj mu tam bomby. Na tebe jsou má. Mám Čo je? Máš bombu na sebe. Chalani, našiel som tajnú Co kradeš? Co kradeš? WTF, chalani, našiel som tajnú miestnosť. Ja som šiel za zrkadlo so Sovejtom a vidím, a som v miestnosti, kde je to zrkadlo. Ford. Tak co? Hej, co to je za obchod? Jo, kdybyste si divili, že ten Norman může chodit přes zdi, tak to je to Sobejt. Ale on je majitel, on může. Takže to asi už končíme, ne? Ja ešte nie, ja mám ešte... Počkaj. To čo je? Zrkadlo s nábojmi. A to ukončenia videa. Dobre, už som tu naspäť. Teraz, keď idem do zrkadla, tak vidím, že sa neodrazí zrkadla. Čo je? Co ťa zabil? Leko, ale než nikoho zás dvoch. Je, že Sema, nie? Vlastne poznám. Letí na našu základnu, takže bák Hej. svojho Norman, základnu. hej, možná to ukončíme, ne? Nebo ještě chceš chvilku? Hej? Ešte chvíľku toč. Tak jo. Ja musím kopu točiť. Ne, koľko obce, ale vieš, že dosť. Čus. Pozeraj. Ne. Môžeš skúste z toho hodiť granát. Ja pristávam na základne. Co? Poď do toho šatníka. No, Poď do toho šatníka. jsem. Poď do toho šatníka. A pozri sa do týchto dverí. Pozri sa. Pozri sa. No. Začnem. Kradnú. A ty tam nemôžeš ísť. Ani ta bomba. Najlepší tanečník sveta. Pozri sa na najlepšieho tanečníka sveta. Ja myslím event, mali. Na ukončenie video. A ja letím. Poďte sa, poďte ku mne. Dobre, urobím ti sem teleport. Máš tam teleport. Jo, já tady budu tancovat. Tuď. Vlastne Po teleport. Po teleport. Kdo? Semky. Ty, semky. Ty chod preč s tým autom. Fetíš. Ty kokos. Počkaj. Kde je to auto? to tu je. Dobre, už sa respawnuje. No tak asi už to končíme, ne? Áno, počkaj, ukončíme to tak, že všade dáme bomby. Tak jo. Poďte všade dať bomby. Ja nemôžem ukončiť, ja ešte mám tam tačať. Já mám plno místa, ale co? Natáčaj, my to ukončíme. Ty natáčaj, my ukončíme. Na něj! Dajte.
3, 2, 1. Ešte viac. Ešte 30 sekúnd tých balíkov. Ešte 30 sekúnd ich dávaj. 29, 28, 27, Ja mám na sebe. 25, 24, 23, 22, Dajte na mňa, dajte na 21, 20, 19, 18, 17, čo si spravil? 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, čum, poď sem, 2, 1, BOOM! Je to tu celé čierne a ja som rasista. Takže, hej. Takže to asi ukončíme, ne? Takže, Koniec! čau lidi. Dalšího videa třeba. Takže čau.